Hezký den, vítejte u dnešních zpráv. V Myslivě na Klatovsku začala ve středu dopoledne likvidace zhruba 27 tisíc kusů drůbeže. V kachní farmě Klatovského rybářství bylo totiž v pátek potvrzeno další ohnisko ptačí chřipky. Vybíjení potrvá pravděpodobně 2 dny. Myslív na Klatovsku se stal ohniskem nákazy ptačí chřipkou, která se prokázala už minulý týden. Ve středu začala likvidace nakažené drůbeže, konkrétně bílých kachen. V této hale jich bylo 6 tisíc. Na základě tohoto prokázání vysoce patogenního viru aviární influenzy byly vydány mimořádné veterinární opatření a samozřejmě musí následovat depopulace toho chovu v ohnisku. A to jak u těch zvířat, které vykazují už kliniku, tak i u těch zvířat, které jsou v ohnisku, jsou potenciálně nakažený. Teď přistoupíme k likvidaci ohniska nákazy, následně se přesuneme do druhé haly, kde jsou 10denní kachňata, je jich tam 12 tisíc, nejeví klinické příznaky onemocnění, podle rozboru ani vir nemají, ale z preventivních důvodů dojde k likvidaci i této haly. Chovatelé požádali o výjimku, aby nemuseli likvidovat úplně celý chov. Máme o výjimku, máme požádáno, protože součástí hospodářství je i chov divokých kachen, kde je zde umístěné chovné hejno a máme zde i chov bažantů. Tam jsme požádali o výjimku, o výjimce se zatím jedná, není rozhodnuto, takže pro dnešní den budou likvidovány pouze bílé kachny. Pokud nepadne výjimka, bude zlikvidován celý chov a nebude to trvat tak dlouho, jak se čekalo. Podle mimořádných veterinárních opatření by měla být zlikvidována do 7., ale plán je takový, že bychom dneska udělali první polovinu a zítra, pokud se to všechno podaří a nebudou nějaký technický problémy, tak bychom udělali druhou polovinu. Škody jsou desítky milionů korun s tím, že chov se podaří obnovit nejdříve za 2 roky. Smyslíva Miroslav Sedláček, televize ZAK. Policie zasahovala v domě v Plasích, kde se odehrál tragický domácí porod a kde sídlí členové sekty Ohnivý drak. Policisté v domě provedli domovní prohlídku. Jejich přítomnost ale zřejmě přímo nesouvisela s vyšetřováním okolností domácího porodu, který skončil smrtí rodičky. Podle všeho se policisté zajímali o vůdce sekty Lukáše Stančíka, který je aktivní na YouTube. Ve svých příspěvcích totiž několikrát vyhrožoval a slovně v nich napadl vyšetřujícího policie. Kvůli jeho výhrůžkám také krátce po porodu policisté střežili fakultní nemocnici v Plzni na Lochotíně. Vítěz krajských voleb v Plzeňském kraji, hnutí ANO, už odhaluje, jak bude vypadat jejich vláda. Ve vedení kraje zůstanou 4 současní radní za ANO, které v krajských volbách získalo 24 křesel v 55 členem zastupitelstvu. ANO bude mít celkem 8 radních, včetně hejtmana. Tím se stane lídr a poslanec Kamal Farhan. Další jména zveřejní zástupci hnutí do 14 dnů. Odbor životního prostředí zajišťuje na Slovanech celoroční svozy velkokapacitních kontejnerů na objemný odpad. V letošním roce bylo naplánováno 6 termínů svozových dnů. 4 už proběhly a následující bude tuto sobotu 5. října. Poslední letošní svozový den bude v sobotu 9. listopadu. Přesné umístění kontejnerů a časový harmonogram jsou zveřejněny na webu umo2.plzeň.eu. Tato služba je pro občany slovanského obvodu a slouží k ukládání objemných odpadů, jako je třeba nábytek nebo koberce, které se nevejdou do běžných odpadových nádob. Poslední zářijový víkend mohli Plzeňané navštívit pokračování oslav z tého výročí připojení Doubravky a Lobez k Plzni. Středověce laděný program si na místě mohli užít jak dospělí, tak ti nejmenší. Lobezský park se o víkendu přeměnil v dějiště rytířského turnaje, a to v rámci pokračování oslav z tého výročí připojení Doubravky a Lobez k Plzni. Já mám velkou radost, že jsme se mohli sejít tady v Lobezském parku, kde pokračují oslavy 100 let od připojení Doubravky a Lobez k Velké Plzni. Před 3 týdny jsme se sešli u svatého Jiří, kam dorazili tisíce lidí, a já jsem moc rád, že jsme mohli pokračovat tady v Lobzích, kde je momentálně turnaj, kam bude přicházet král a královna, uvidíme krání rytířů a já doufám, že to všichni užijí.
Hlavním lákadlem sobotního odpoledne bylo především právě samotné rytířské klání, které účastníkům věrně přibližovalo dávné historické události. Tradiční rytířský turnaj tady v Lubeckém parku je připomínkou události staré 600 let, kdy v roce 1424 Jan Žižka z Trosnova obléhal Plzeň a Plzeňsko a zdejší měšťané se vzbouřili, postavili silné vojsko a tohoto slavného vojevůdce zahnali. Tuto jedinečnou středověkou podívanou připravilo obecenstvo uskupení Plzeňští spolek šermířů a přátel historie, a to za podpory 4. plzeňského městského obvodu. Turnaj znamenal příležitost pro každého rytíře předvést se ve své nejlepší bojeschopnosti, a to znamená získat úctu a případně i bohaté ceny. Já například, jakožto pořadatel, jsem dnes odměnil vítěze vesnicí Hvost, kterou jsem držel na Manitínsku. Jinak součástí turnaje je několik disciplín, které vlastně jsou jako kdyby nacvičováním bojových dovedností. To znamená, stínali se hlavičky, nabodávali jsme kroužky na oštěp, sbírali jsme kroužky jako kdyby modré z nebe, strefovali jsme se do otočného panáka zvaného Roland a nakonec, a to je nejhlavnější soutěž celého testu, jedou proti sobě vždy dva páni ve zbroji se zavřeným hledím a mají dřevec, kterým se do štítu snaží trefit. Akce se nakonec zúčastnil přes 1500 návštěvníků. Na místě totiž nebyl k vidění pouze turnaj samotný, ale také tanec dam, ukázky výcviku loveckých psů či tanec s koni. Kromě vlastního turnaje se tady můžeme podívat na různé hry pro děti připravené středověkého charakteru. Je možné si vyrobit minci, je možné si vyrobit tady pečeť, je tady i středověký jarmark, takže si myslím, že se tady všichni dobře pobaví. Z Lobez pro televizi ZAK, Kateřina Britníková. V Žichovicích na Klatovsku likvidovali hasiči v úterý odpoledne požár osobního auta. Uvnitř vyhořelého vraku následně nalezli torzo ohřelého mužského těla. Známky cizího zavinění nebyly zjištěny. Z prvotních zpráv, které unikly do médií, měl automobil údajně začít hořet po nehodě. Případem se zabývají policisté. Oslavy vzniku Československa budou v Plzni opět velkolepé. Veřejnost se může těšit třeba na zvýhodněné vstupné na prohlídky budov a zajímavých míst nebo na výstavy v muzeích a galeriích. Město budou také křižovat historické autobusy a tramvaje. Na náměstí Republiky bude postavena gastrozóna a projde se po něm obří loutka lva. Uplynulo 5 let od úmrtí zpěváka Karla Gotta, který pocházel z Plzně. Vzpomínají na něj například ve vesničce Újezd u svatého kříže na Rokycansku, kde v tamní hospůdce vznikla vzpomínková místnost na mistra a českého slavíka. Právě tam totiž jezdil malý Karel ke své babičce a místo měl moc rád. A v Plzni Eliška Bartáková, náměstkyně primátora pro kulturu, sdělila redakci iDNESu, že Plzeň zatím nechystá žádné pojmenování objektu nebo ulice po Karlu Gottovi. Gottovi bydleli v domě ve Slovanské ulici. Dodnes tam není žádná tabulka, která by na slavného plzeňského rodáka vzpomínala. Karlovarským krajem se šíří nebezpečná nákaza žloutenkou typu A. Ohnisko je v Horním Slavkově na Sokolovsku. Krajská hygienická stanice Karlovarského kraje situaci monitoruje a v ohrožených kolektivech stanovila protiepidemická opatření. Karlovarský kraj nepotěší houbaře. V části lesů totiž vyhlásil zákaz vstupu. Jedná se o území spravované lesní správou Horní Blatná, revír Odeř a revír Velflík. Území bylo zasaženo větrnou kalamitou a v lese je kvůli tomu mnoho nestabilních a nakloněných stromů. Situaci navíc zhoršuje podmáčený terén. Zákaz je platný až do konce listopadu letošního roku. Karlovarský kraj pozastavil příjem materiální pomoci do humanitárního skladu na pomoc pro obce zasažené povodněmi. Důvodem je fakt, že postižené obce už mají dostatek pitné vody, trvanlivých potravin i úklidových prostředků. Zástupci Karlovarského kraje zároveň poděkovali všem občanům, kteří se rozhodli obětem povodní pomáhat. Ministr dopravy Martin Kupka podepsal společně s dalšími partnery na Sokolovsku memorandum o spolupráci na vzniku Centra pro testování bezpilotních systémů. Kupka uvedl, že do budoucna se Česko bez Centra pro testování dronů neobejde. V rámci memoranda se počítá s podporou investic, které souvisí se záměrem vybudovat polygon pro bezpilotní letecké systémy. Ministr zahraničí Jan Lipavský zůstává v pozici ministra jako nestraník. Někteří členové Pirátské strany už mu toto rozhodnutí vyčítají. Například Jana Michajlidu uvedla, že jeho setrvání ve vládě odpovídá Lipavskému dosavadní politické trajektorii, tedy že mu jde hlavně o funkce.
Zaměstnanci soudu jdou do stávky. Od 7. do 9. října budou stávkovat kvůli nedůstojným platům a enormní pracovní vytíženosti. Ministr spravedlnosti Pavel Blažek sdělil, že se o stávce dozvěděl z médií. Uvedl také, že na zvýšení mezd v rezortu chybí peníze. Sociální demokraté si budou volit nové vedení. To má za úkol pomoci straně odpíchnout se z politického dna, kde momentálně jsou. Na post předsedy strany se přihlásila Jana Maláčová, kterou vyzve Jiří Dienstbier, který v minulosti kandidoval také na post hlavy státu. Sociální demokraté si nové vedení budou vybírat v sobotu 5. října. Zprávy jsou dnes u konce. Za malou chvíli se vrátím s kulturou a sportem.